To je kunda. Přesně, Patriku, jiný to řekni. Yeah, action, like ano, Čet, ty vole, kež bych, kež bych já dostával zvýrazněný zprávy za 1500 bodů, kdybyste mi vyřekli nějakou takovou dobrou objektivní kritiku mýho streamování, jako teď dostal tady prostě Pavel. To by bylo super, Čet. Všichni toužíme, aby si hrál bez trika. Okay, boys, let's fucking go. Let's fucking go. Mám šaty bez ramen teďko. Teď, ty teď, to fakt vypadá, jak kdybych byl kurva transsexuál. Shit. A musíš, ty, musíš to udělat jako ta streamerka, ta. Jak se jmenuje? Bad Bunny. Ty vedno na YouTube to video, voní, má už půl milionu zhlédnutí a ten klip je pár dní mm. starý. Ona je úplně slavná teď ty vole. Hail to the king, baby. How za, to, za, za ten klip, co má už 130k views. Whole speech about how I need subs to get the stream going. If you like the content, blah blah blah. How that results in zero subs? There are regulars here. Five dollars a month. Nerviti <inaudible> picho. How do you have hours of time to watch me and not five dollars? I don't know what are you doing with your life, where you have hours of time to watch Twitch. And not five dollars to provide for the content that you're watching. Wow. They're paying people eh? they There are so look at I have a wall of non subs. This is fucking actually really heartbreaking. Because it <laughs> It's like people just really have no they really don't respect me as a chat. <laughs> <laughs> nerespektujete mě jako content creatora, jako streamera. Když tady v chatu vidím prostě jednu zprávu za druhou od plebů. Pleb, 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 pleb a prostě kliknu, kliknu třeba tady na pleba a je tady od roku 2017 a nemá tady saba. Normálně, co to je? To je jako disrespect? To je kunda. Přesně, Patriku jiný to řekni. True and true. Ty vole, kámo, tohle z toho, ty pičo, to je brutálek. Normálně na Redditu, stajles ten klip, má úplně luxusní, luxusní komentář. Tam má top comment, který má pár tisíc upvotů, ne. A tam je napsáno, jakože, quote: Nerespektujete mě jako content creatora. A pod tím je: Ne, já tě nerespektuju jako lidskou bytost. <laughs> prostě, ty vole, to easy 3 k <laughs> Toxic, to je jak Herdin, ne, to bych, hele, kdybych byl jako Herdin, tak tady vedle sebe si dám polštář Viktora. Tady vedle sebe si dám polštář Viktora a prostě ho budu mlátit po každý, co napíše nějakou sračku do chatu. Má ho zmasakru. The greediest streamer on Twitch. Milion sedmsetká views. Ty píčo. wow that's more value than giving it to this how did my whole speech about how i need subs to get the stream going if you like the content blah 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 how that results in zero subs there are regulars here five dollars a month how are you have hours of time to watch me and not five dollars i don't know what are you doing with your life where you have hours of time to watch twitch And not five dollars to provide for the content that you're watching, because... Vojta. Chat, chat. Fucking kidding me. Chat, jestli někdy v životě budu mít nejironický takovejhle rant na vás, kámo, tak to je ten čas, kdy je prostě čas ty vole vypnout stream, odpojit se z tadyhle z té platformy. True, jak můžete na tadyhle to napsat? True boys. What the fuck? Because it's like people just really have no, they really don't respect me as a content creator. Well, this parasite's right about one thing: nobody respects her as a content creator. And no, I'm not going to mention this streamer by name because I'm pretty sure she loves negative publicity. She does fucked up shit all the time just to get her name out there. Yep, she subscribes to the idea that all publicity is good publicity, but fail. Yeah, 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 yeah. že ona prostě tohle je video o má teďko milion 700 000 views, 1, 700, 000 views, což je víc, než kolik ona má na celém svém Twitch kanále. Takže pro ní to bude ještě promo. A nejhorší je, že jsou White Knighty, který jí brání. On ještě, tyhle jsem viděl na livestream, fails ještě klip, kde jeden cápek, co taky streamuje a je partner, tak jí brání za tohle to, co řekla. Že jediný lidi, který jí nadávají za tohle to, co řekla, jsou incelové. A že jsou naštvaný, že ona je silná žena, která řekla pravdu. Wow. Jsi jako kámo, v životě jsem neviděl většího White Knighta. Jako kámo Tier 3 sabové u Amourant, nebo u Pokimane. Ty jsou ještě v pohodě, ale ty koko, tenhle cápek. To realize that when you as a person are your own brand and rely on people liking you for money, having a negative public image literally fucking ruins you. And this one is definitely bigger than she anticipated because no one likes someone this shamelessly greedy. She is a streamer. Sh -shamelessness. Who runs Shamelessness. Shamelessness. Oh my god, that is absolutely shameless. Political talk shows, but the majority of the stream is spent begging and shaming people into giving her money. and it's some of the most pathetic shit I've seen on Twitch, and I've seen a lot of pitiful sad shit on Twitch. I saw a man finger his butthole for a $20 donation on Twitch. And I Co? Počkej, co? Viděl jsem cápka, jak si, jak si prstem zajíždí do řetí za 20 dolarů. Kámo, a proč jsem já neviděl ten stream? Jo, to vím. Tomu nevěřím. Moment, jenom tady zapnu anonymní režim. Uh, Twitch, guy... Fing... Ok. A uh, na tohle to radši vypnu vám i audio, protože... Uh, extra list internet. Still have more respect for that than I do her. At least him sticking his fingers in his asshole was more fun than all of her streams combined. And somehow, him putting ne nearly his whole fist in his chocolate starfish was still classier than any of this girl's streams. At least he had the decency. To not shame the viewers into giving him $20 for sticking fingers up his brown balloon knot. He wasn't on stream going, Uh, hello, you broke, cheap ass viewers. I'm sitting here with my beautiful asshole goat seed into the camera and nobody's giving me $20. My speech about giving me $20 and I'll finger my asshole didn't give me any money. Uh, what the fuck is wrong with you? He was. Ty vole, a nemají z toho, a nemají z toho málo prachu, to je vždycky to nejhorší, co můžeš udělat. To je úplně to samý, jak Trains, Řekl to je teda Trains si, že už co je na čase začít tě podporovat. A... Bavíš mě, Wings of Děkuji, Redemption. Pane. Wings of Redemption, ty vole, prostě že jo. Wings je úplně to samý, jak ta ženská. On hraje a každý jeden skurvený stream hraje třeba dvě, tři hodiny videohru a má dole ten donate bar a prostě někmile tam je ty vole 10-20 dolarů, tak ti prostě neustále bude připomínat. OK, king, asi ty vole jdu na Call of Duty, nebo ne, tohle nemůžeme zahrát, protože nepřišlo moc, savů moc savu. OK, asi dneska bohužel budu muset končit dřív, protože prostě přišlo málo donatů a já potřebuju ty vole. Jo, a furt dokola bude tohle to připomínat. Furt dokola bude říkat, že má prostě málo, ale nenajde si jinou práci za tak asi 7 let, co to dělá. Jo, nezmění žádný přístup k tomu streamování, neupgrade vole výbavu, nedostane se do formy, aby jako prostě na tom byl fyzicky, mentálně líp. Jako kurva. Však i tady to je tak. What the fuck, cože kurva? Viktor je uražený a vypnu stream. No vidíš to, je v tak jako hele. U to aspoň můžeš vrátit do toho dobyvatele, včera prej tě rozsekal a nezavřel o tom hubu celý den. Takže jako... Hlavně, hlavně, hlavně jak, churevsky stupidní je vyhrožovat svým divákům, že vypneš stream, když nepřijde dostatek donatů a sabů, ty vole. Rozumíš? To je úplně retardovaný. Protože ty vyhrožuješ těm jediným lidem, který ti platěj. Tam to, je, tam to je obráceně. Oni by měli vyhrožovat tobě, že ti dají unsub, nebo ti prostě nedaj do nej. Když právě nebudeš hrát, třeba 6 hodin denně. To je úplně obrácený. tam prostě. Protože úbod nemoci dá. Ty vyhrožuješ tomu, kdo ti dává peníze. Rozumíš? To je prostě retardovaný, to je v obráceně zase, ty vole. Ale to ale. Uh tam jako co navíc to, že ty řekneš, hele, po dvou hodinách ty vole vypínám v stream, pay, přišlo jenom 20 dolarů, tak, tak jsi debil ty sám, protože když ti přišlo málo dolarů, tak co udělá, kamo, co udělá každý normální člověk, když má málo odpracovaných hodin a má tím pádem málo peněz? No kurva, půjde a bude dělat přes časy do prdele, ne? Ale on místo toho to vypne dřív, ty vole tak seš kokot. Právě, že když ti přišlo málo za ty dvě hodiny, tak máš streamovat 6 hodin, aby ti přišlo dalších třeba 40 dolarů za ty další 4 hodiny. Rozumíš? Tak prostě je beti? Ale tady to funguje na Twitchi, na téhle jediné platformě to funguje. Protože tu jsou takový beta, jak lordi některý ty vole, absolutní bety, kdy oni se nechají vydírat někým na obrazovce který ho nikdy v životě, kurva, neviděli. A prostě nechaj ty vole se manipulovat, aby dali prachy. Shamelessness. Shamelessness. Tyhle to mi připomíná, tyhle jsem viděl, myslím, že Melichar měl teď nějaký velice funny klipičky. Mě to docela pobavilo. Peníze? Jo, to je ono. <laughs> Tohle je úplně perfektní timing, kámo. Tohle je úplně perfektní timing. Neměl bys si dělat srandu z takových puntů konec konců, to je skupina diváků, co si neumí zapnout adblock. To je pravda, kukusy. Si. Kuskusy, si, to je pravda. Protože to jsou jediní diváci, z kterých mám nějaký peníze vůbec za tu tvrdou dřinu, co já dělám. Zarabám nové, <laughs> koupím <laughs> si auto nové, <laughs> <Jaki jestli timing? laughs> nebo bronzové. Když mi bylo 8, kousl mě pe... Neměl by si dělat. jako prostě je ty vole, takový timing. <laughs> to je jak ještě ten jeden miskyfův, ty vole, miskyfův klip, kde si volá s tou jeho teď už přítelkyní, ale tehdy to ještě nebyla přítelkyně a opravuje jí ten PC, ne ty vole. A teď tam někdo prostě, někdo tam napíše do četu, někdo tam napíše do četu proč jí prostě nekoupíš nový PC, aby si se zašukal a on, děláš si prdel, já ani si nemůžu dovolit jí koupit nový PC, já nemám absolutně žádný prachy a okamžitě potom, hej, děkuju moc za 10 gifty subs. Ještě, tam ty vole, it's very simple about it. he's like you know what $20 and i'll finger this asshole right here you don't have to do it but if you do i'll fucking finger you video and yeah. white knight video 8 and white knife uh -huh. no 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 no, no. Uh -huh. how that how I a she's over here making a whole song and dance about it making everyone just feel fucking uncomfortable and she feels so entitled to their money which she absolutely doesn't deserve she provides no value whatsoever you might as well just flush $5 down a toilet that's more value than giving it to this girl and blah, blah, blah. like how do you think how are you consuming this free entertainment like how do you think free entertainment is available to you it's because other people actually provide money so you can be a cheap ass that's it wow. other people provide money because they're they're generous and they they see like a thing that they want to support a form of entertainment they want to support and then you leech but don't don't it, that's the reality of it period Period. If you're watching Twitch as a non-donating, non-sub, you are leeching. Does that mean that you should feel bad about it? I don't know. But the reality is that you are leeching. Such a laughable... Ty vole, to je taková srečka, kámo. To je taková srečka. Jako, jasně, hele. Jasně. Všichni věděj, že ty nějak se musí zaplatit ten obsah, že jo? Že prostě, hele, já tohle z toho mám jako job, takže logicky prostě nějaký peníze tady musí být a všichni to víme, je to free, ale kurva fix, druhá věc je chovat se prostě i totální kokot a říct ty vole všem, že pokud neplatíš za to free obsah, který tady ty poskytuješ, tak jsi prostě skurvený, tak jsi prostě pijavice, jebe ti? Jako víš co, tam prostě a jednoduše si klasicky musíš uvědomit jednoduchou věc, ty diváci, když ona nebude moc streamovat a nevydělá dost peněz, tak si prostě jenom kliknou na jinačího streamera. Pro ně to bude 5 sekund jejich času. Hotovo. Pro ní to znamená, že nebude mít žádný job a žádné prachy. Tak kdo koho potřebuje víc? Ha? sense of entitlement, especially when she has no talent at all. Also, she's not making zero dollars from viewers that watch her for free. Twitch itself places an ad at the beginning of your stream, so jo. when someone clicks on your stream, you're getting money just from that click. Jo. And I'm pretty sure she plays ads throughout her streams, which also gets her money from viewers that aren't donating or subbing to her. Jo, to je pravda, ano. Jako na Twitchi jsou teď jako za poslední více krok už jsou docela dobrý reklamy, jak, k tím jak se vždycky spustí na začátku streamu a nejde to vypnout. Tak z toho jsou jako, pokud jsi někdo, sledovaný jako já, tak z toho můžeš mít docela dobrý peníze upřímně. Jakože ty vole z těch reklam tady na Twitchi máš třeba od 20 dolarů až třeba 100 dolarů za den za reklamy. Mám já. Což jako je, je, to velký rozmezí, ale může to být fakt jako dost. So, I don't know why the fuck she thinks she possibly has the right to complain about not getting an extra $5 from people that either can't afford to or just don't want to because she isn't earning that $5. And she absolutely isn't earning that $5. All she does is insult the chat. She doesn't provide anything at all of value. And I'm pretty sure she hates streaming and only does it to just try and get money out of viewers or guilt them <laughs> into giving her money, which is super shitty.

A z kolika sabů se dá je full time stream bez donatů? To jsme řešili jedno. Tak uh, to Action jsme řešili. Planning. Svatá pravda, tady je povinné to, jsme ře, to jsme, to, jsme, řešili už to. Myslím, že někdy, když jsem hrál dobu ledovou, ty vole, dobu ledovou a o Říškový království, tak jsme řešili, jakoby, hele, záleží, když jsi žiješ sám, jestli žiješ v Praze nebo někde jinde, jsme to řešili asi ty vole hodinu, ještě tam Rejk o tom mluvil. Taky záleží, jestli máš lepší smlouvu s Twitchem nebo ne. Protože třeba Rick, Rick má třeba okolo 700 sabů a nedělá to full time, protože Twitch už nedává za 700 stabilních sabů, nedává tu lepší smlouvu těch 70 na 30, ale nechá ti tu 50 na 50. Takže Rick má 700 sabů, ale má z nich jenom 50%. Kdyby z nich měl 70%, tak by do toho šel asi jako full time, ale takhle to prostě je takový moc těsný na to, aby do toho šel. Jo. A takže jsme to tam řešili, že hele, třeba Cordus, ty vole tehdy, vlastně tehdy, tak odcházel nějak, když jsme měli 300-400 subů, ale to byly jako celkově jiný poměry a taky chodili jako tehdy hodně velký donaty, který do toho ty tady nezapočítáváš, no. On your penis. I'd say 95% of all streamers do it just because they love streaming. I know I do. I I don't think the majority of streamers are going around just constantly begging for subs and donations, but I know there definitely are a few, her being the biggest culprit, but I'd say the majority of streamers aren't like that. Chat! I haven't got a donation or a sub for an hour. What the fuck? <laughs> to píči, kámo. Ty vole. Jako kurva. Jako, hele, jo, prostě, já, hele, neměl by si nikdy prostě soudit lidi podle toho, kámo, jak vypadaj. Jo, jak vypadaj. Ale fakt by někdy ty stereotypy přesně seděj a říkáš si tohle z toho, těm lidem vznikly ty stereotypy. Tady přesně vidíš ty vole, ženskou, co má schválně ty velký brejle, ten toxický výraz, ještě by mohla mít ty vole, přebarvený vlasy na modro, aby to bylo perfektní. A je to taková ta klasická prostě kunda co když nedostane dýňový semínka ve Starbucks, tak je schopná ty vole tam zahrát 15 minutovou scénu, co všichni ostatní sedí prostě čekají ve frontě. Jsi Karen, ty vole. Jo, ty vole. A ještě kurva, ještě ten hlas do prdele, ten tón toho hlasu, o, oh, ten tón toho hlasu, konstantně, jak kdyby na tebe řvala máma, protože se ty vole cachtáš v blátě. For to hour? What the fuck? For an hour? What the fuck? to fuck? Jako co to tam všichni s je? Co tvářej se, Co nepříjemně? tam Co to je? a to se Co to je? jim to není příjemný, to naprosto chápu to takovým bejt na podcastu ale vole, jako minimálně bych čekal, že tady ten cápek prostě zandá. YO! YO! bitch. Zandají to tam. Nejsou to její moderátoři? Nejsou, tvrdě tam je ženská. An hour when I fucking working for free? What the fuck? What a horrible, embarrassing perspective for someone to take Yo, počkej, to je, to je leftist panel, jakože to, jaha, to je levičácký podcast. Okay, tak to vysvětlí dost věcí. What a horrible, embarrassing perspective for someone to take on something like this. She has the worst possible attitude. I'm not going to go into her disgusting past. She's done a lot of really fucked up shit and said some fucked up shit. But just this perspective of hers that she is so adamant about, where if you are not paying her, you are a piece of shit. She calls ty, to ty noví, jako to jsou ty, to jsou ty to jsou ty nový levičáci, ty noví komouši. Já chci svůj gameplay baviráž. Že prostě přijde na stream a řve, řve jako ty vole, tohle jsou, to, to je jako nová levice, jo. To je nová levice, takhle to vypadají ty moderní levičáci, jo. Že jako přijdou na stream a začnou řvát, dej mi ty vole prachy za můj free content. Prostě mi dej, buď solidární se mnou, jo, prostě. Wow, ty píčo, wow. Kamouš ani ty komouši nejsou, co bývaly. Do prdele, ty vole dřív komouši měli aspoň pětiletky a makali na údajně 120%. Ta lesta kunda to vypne po dvou ty vole hodinách, tak co to jako je, do prdele. už ani komouši nejsou co bývali, Kam už i komouši jsou prostě líní, what the fuck? Kind of embarrassing to be a subscriber to this girl because she's openly Hostile and doesn't give a fuck about it. Only there to siphon five dollars out of your wallet every month because she feels entitled to it, as if you're just holding her money for her. Because you flip on her stream to fall asleep to it once every three months. <laughs> but yeah, this narcissist is probably the greediest person on Twitch. She's like the Mr. Krabs of streaming, but not nearly as cool as Mr. Krabs because she has a shitty personality, a horrible attitude, and the worst perspective on things <laughs> on the entire platform. And the reason why this is getting oh, take on, take on. počkat, moment. Smash sexism. Bernie Sanders a daily existence goal. Ty píčo. Wow. OK, hele, hele, viděl jsem třeba, jako viděl jsem streamery i na český scéně, co mají prostě bar a mají tam jako full time nebo nájem tenhle měsíc, že jako je tam prostě donate bar, který se musí splnit, aby oni jako streamovali další měsíc, protože jinak jako to nemůžou dělat jako full time. Myslím, že to snad měli Minecrafta, myslím, že to viděl ještě u, nevím, nepotřebuji jmenovat, hele, ale OK, hele, dobře. Tohle je otázka donate goalů. Já prostě, já nerad dělám donate goaly z jednoduchého důvodu. Donate goal dělám, když vybíráme na charitu, aby se přesně vědělo, kolik se vybralo. Důvod, proč nedělám Donate Goal na nic jiného, je naprosto jednoduchý. Není nic, co já bych si nemohl dovolit. Myšleno jako, na co bych potřeboval dělat Donate Goal, rozumíš? Když si chci koupit novou konzoli, tak si ji prostě kurva koupím. Nebo si, nebo si o ní napíšu. Nebo když potřebuju nový komp, neudělám na něj Donate Goal. Já na něj mám, rozumíš mi, si tady je 7000 subů do píči. Já nepotřebuju dělat Donate Goal ale jasně, hele, jsme prostě, jsme, seš třeba na streamu, který je menší, jo, který je menší a nemá prostě tolik sabu na to, aby z toho měsíčně vyžil, tak tam dáš ten donate goal. Dobře, Hale to kid, tohle to je subjektivní, to je subjektivní z toho důvodu, že některý lidi mají rádi, když je donate goal, protože vědějí, na co přesně přispívají, na co přesně přispívají, jo. Uh... Někdo to zase nemá rád, protože prostě je lepší, ty vole, to nechat bejt, jo. A jako, hele, vy víte, že já tady budu a toť hej, toť šejo, prostě to. Ale rozumíte mi. Ale každopádně, kurva fix, jo, mít jako daily existence, jako, že do prdele, abych mohl dnes vůbec existovat, goal ty, koko, to už je jako ty vole, to už je fakt stretching, to už je fakt stretching, ty vole. Nějaký jako měsíční nájem, ok, ale ty vole, ty vole. Herdy už je tady, už můžeme. Pavle, já se dívám na skvělý video, počkej, tohle je skvělá část, Pavle, teďko. Tadyhle je ta streamerka, co řve na svoje diváky, že už hodinu neposlali donate nebo sub. A tadyhle si je její moderátor, který nám to teďko vysvětlí, že ona není jako svině, ale že ve skutečnosti to myslí dobře nebo něco. Tak moment. The reason why this is getting retweeted who didn't act like a nice person which is what makes frustrated sexually frustrated incels angry. Woman non acting, woman out of her place, me mad. Yeah, this hero a. Oh. Jo, takže jsou naštvaný, protože je to atraktivní žena, která nedělá to, co chtějí incelové sexuálně frustrovaný. Ah Wow Wow, Bráško, hele, já chápu, že chceš prcat, pravděpodobně jsi její tier 3 sap, ale... Jako, hele, několik chyb atraktivní Hele, já si dokážu představit, ty vole, že sex, sex style s tou ženskou by bylo, že by na tebe 10 minut jenom řvala tím otravným ječákem A ještě bych chtěla, abys jí zaplatil po těch 10 minutách, protože to dělala free jako potřeš s životě praděpodobněné woman out of her place me mad yeah this hero decides to make it an issue about her being a woman despite the fact that that is irrelevant to why people don't like it It's because uh -huh. people don't like someone that says shit like that and it is yep. that greedy and that disrespectful and that entitled. It has nothing to do with her being a woman. Yep. But this guy's trying to score some of those brownie points. Oh, streamer, please look at me fight for you on Twitter. Please let down your long hair so I may take my $5 and climb up and woo you over. It's also really <laughs> cute that Mike over here decides to call everyone that disagrees with her perspective an in incel when he himself is like the fucking king of incels. Check out his first interaction with the streamer. That's fine. I think that's fine. So if a guy pays for my tab. I think they. I, I'm just. I'm. I'm getting your attention. I feel like I touched like uh, a vampire touching holy water. Can I help you? What the fuck? They want to go in. Okay. Whoa there, my... Ty píčo, kámo, tak teď mě úplně přelil ledový pot přes záda. To jsou vždycky takové ty instance, když vidíš ty vole, něco tak kurevský cringe, většinou ty vole, ty interakce těch moderátorů samou rand nebo něco podobného. Oh, ty kokot. On se s ní poprvé potká ty vole, jako její sap v reálu a položí ruku na záda a pak se začne úplně, oh, já jsem se jenom tě chtěl dotknout. Ty piču, to je tak creepy, kurva. A tenhle sápek někomu říká, že je panic. Tenhle sápek. Ty kokot jako, hele, když vidím takové klipy, docela chápu některý ty boomery, který prostě říkají, jako, že víš co, hele, jako měl bych, vole, asi nějaký boomery, který říkají, jako, ty vole, ty internety, když na nich chceš moc dlouho, tak tě to deformuje. Mike, I think you made her a little too wet with that alpha energy. Yeah, man, you've definitely got a lot of room to be tossing the word incel around, eh? With game like that, what a fucking player. Great work, Mike. You, uh, there are people Action sticking up coming. for her, of course buyers the remorse they've already paid for the subscription and now they feel like they need to justify it to everyone in the world like what you like like who you like it's totally fucking fine but there's very Clear reasons why people don't like what she said that have nothing to do with her being a woman, Mike. It has to do with her attitude and her disrespect and that sense of entitlement that she thinks everyone has to fucking pay her to watch her, and then she guilt[s] them into it and shames them and makes them fucking feel bad and attacks them for it, which is wrong, Mike. It's just cool, cool. fucking wrong and it's shitty. It's a bad look and it's pathetic. But wow, eh, uh, t vole, that's cool. Yeah. No, no, vždycky vždy, vždy za nějakou dobu se objeví streamer nebo víc streamerů, nebo streamer, který prostě jako mají trošičku jako mesiářský god komplex. What the fuck? Wow, okay. there. Ty píčo, kámo, tak teď mě úplně přelili do mojí pod záda.